Můj oblíbenec, nůž Sock Trident, dostal tuhletu novou, atraktivní verzi. Dostal taky trošku jinou čepel, moderní kárvet zahnutí. To si tuším, že to na původním Tridentu nebylo. Pojistka zůstala stejná, jednostranný arc lock. Je tady pojistka proti zavření, ta na tom starším modelu je tuším taky. No, teď jsem to zajistil. Přibyl tady ten hrot rozbíječe, nezvyklé na straně čepu, i když už jsme to taky na některých nožích viděli. No a tadyhle ty pásky kovový, to opravdu zatraktivňujou. Výrazný nápis SOCK a jakási inlay v podobě imitace rejnočí kůže. Je jasný, proč nemůže být ten hrot rozbíječe na zadní straně, jak jsme zvyklí, protože tady je ten neobvyklý klips, ten je zkrácený proti původní verzi. No, teď jsem si to zajistil a odjistil. Poloautomat zůstal a chybí, ne, je tady náznak toho hrotu Trident. Tři zuby. Trojzubec teda. Takže celkem povedený.